pro Slovači kopec Sakoberškeren budro mane festivali. Amen pen samastadikel pro koda nekbare der lendar pro Gypsy Festos. Leskere organizátora he kadaberš vyčine na zle návštevníken pro koncerty palo interesantne giljavne, andalo buterpuva paleluma. Aven pes amenca tedikel pro puterib naskero koncertos palo Gypsy Fest. Ahoj Bratislava! Já vás neslyším, jste tady? Tuhle písničku 100% znáte. Tato ta písnička ke mně patří už takových 11 let a já jsem se rozhodl, že tady na tomto suprovém náměstí s váma si společně zaspívám. Písnička Metod Užara. Metodu neslyším, pojďte ještě raz. Čau je po metodka má. I metodu žara kanapama navehá. Metodu žara. A teraz vy sami pojďme. A metodu sami pojďme. Meduču. Neslyším ještě. I s tou medu ke tepende, medu čaje i genkama, medu dužara. Metuču mi dá, ty nelome buštora, ty nekáli akora. Pojďme ruky, hanrlen nebedika, to metu ke tepene, metu čaje i genkama. Tento rok ste headlinerom Gypsy Festu vy. Aký z toho máte pocit? Strašný, protože mám trému, strašnou. Já teda jsme zkoušeli asi měsíc, jsme dávali dohromady kapelu, sedli z písniček, aby jsme udělali lidem radost, dávali jsme dokupy hosty a vlastně poslední 3 dny před festivalem jsme zkoušeli, pilně jsme makali a myslím si, že mám z toho, jakože je to pro mě čest dělat něco takového pro tenhle ten festival, protože ho uznávám a mám rád tenhle ten festival. Vy se přiznáváte k tomu, že jste Rom, zpíváte aj v romčině. Co pro vás to romstvo znamená? Život. Pro mě znamená život být Romem. A já říkám, narodil jsem se jako Rom a zemřu jako Rom. Nemali jste nikdy problém s tím, že jste Rom? No měl určitě. Já jsem třeba musel vlastně vyměnit základku, základní školu, protože jsem tam zažíval šikanu od 1. do 3. třídy a moje máma už toho měla dost, tak jsme se sebrali a jeli jsme na jinou školu, tam mě přihlásila, chodil jsem pak v klidu prostě se super lidma, který mě tam neodsuzovali a bylo to super, takže tak. Ale jinak takhle samozřejmě třeba nějaký narážky na komentářích vlastně pod mýma videama, tak tam jsou třeba, že cigáne jdi do plynu, prostě ty patříš do plynu a tak, ale víte co, já se na to podívám, říkám si, to je nějaký blbec, který stojí za počítačem a má nervy, že Rom něco dokázal. Na
vás mete tyka na ja na vás kejte pyrel ča na šaňu vodi so andre mandehin ča roda vás me zore si so mandar na deň našiel. Každé ráno vstávam, dokola se ptám, to co bylo není, provozím se tu sám. A tak stojím a hledám tu dokonalou tvář. Džanav ča oda, hoj na džanav nič, kami ben roda, me nadika v nič. I marna kerava, oj vaš tu kemerovává. Všechny ty chvíle, všechny ty dny, společný cíl a společný sny. A já v ně věřil a věřil a věřil a ty se mnou. Hej! Zůstal jsem tu sám, na ty časy vzpomínám. Nechal jsem tě jít a ty slzy v očích mám. Sám sebe se ptám, jak zapomenout mám. Tohle vážně nezvládám. Zůstal jsem tu sám, na ty časy vzpomínám. Nechal jsem tě jít a ty slzy v očích mám. Sám sebe se ptám. Chlapci, aký máte z toho pocit, že poprvýkrát vystupíte na Slovensku? Můžu takhle víš? Super, je to vlastně první příležitost, první zkušenost na Slovensku. My, co jsme hned přijeli, tak jsme vlastně studovali slovenštinu, takže budeme s publikem mluvit i slovensky a těšíme se na to mega. Hey! Společný cíle, společný sny. A já v ně věřil a věřil a věřil a ty se mnou. Hey! Zůstal jsem tu sám, na ty časy vzpomínám. Hey! Nechal jsem tě jít a ty slzy v očích mám. Sám sebe se ptám, jak zapomenout mám. Věděli jste o Gypsy Feste předtím? Ano, ano, věděli. Myslím si, že je to velká akce a na městí hlavně jsme vděční za to, že jsme pozvaní a že můžeme být součástí takhle krásné akce. Páči se mi to, že se to každý rok organizuje a že fakt pre tých Romov není to len odsuzovanie, ale aj takéto koncerty. Je to fakt výborné. Aj pre mňa ako bielého človeka je to veľmi zaujímavé, takže ja som veľmi spokojný. Lačá atmosféra, kde budženým, kde tak lače. You came from Israel to see this? Yes, we arrived today to Bratislava just for the festival. It's long way. Absolutely, yes. We are traveling in Europe, but today in Bratislava for this. Andre bar me užádám, kanál vystupám, le tu a sopu ke gambe, a di tu pa tu te, te kamená a sud pal palé, šoha tut mada. Hable tú que mi rumas, me dijo tu té, mi roílo a manzá. Vicina a sapore, caite di che sa o Roma, a canapare su camma, pretroca mi ben va streia ca, shuman la c'è la bella, alle tu che mi romas, me no manca me, mi no ilo a manca. Mas
Adriana, vy ste zažili a boli súčasťou viacerých ročníkov Gypsy Festu. Aký je váš názor na tento najväčší rómsky festival na Slovensku? Každoročne prekvapí Gypsy Festival, každoročne prekvapí fantastickou atmosférou a tento rok sme zmenili aj trošku miesto a najprv som mala trošku také obavy, že či naozaj budeme znovu tak efektívne, tak veľa ľudu nám príde z Bratislavy hlavne na toto miesto, ale bolo to úžasné. Ľudia buracajú a sú fantastickí, naozaj vydarilo sa to. V čom sa podľa vás líši od iných festivalov? Jeho jedinečnosť kvie v tom hlavne, že sa vždy koná v Bratislave, teda aspoň mnohokrát. Minulý rok som mala tú čest, takisto taký jubilejný, zaspievať v Trebišove, ale ja si myslím, že jeho jedinečnosť je to, že je v Bratislave. Jeho jedinečnosť to, že je maximálne navštevovaný majoritou a jeho jedinečnosť je, že naozaj internacionálny. Je to príjemný zážitok, je tu veľa Rómov, príjemné prostredie, príjemné počasie, takže fajn. Takže sa vidíme aj na ďalšom ročníku? Isto sa vidíme. Vedeli ste o tomto festivale už predtým? Áno, samozrejme, hej. Už som bol aj minulý rok. Takže už pravidelne chodívate? Áno. Čo sa vám na ňom najviac páči? Na minulých ročníkoch napríklad? Tá súdržnosť, koľko tu je Rómov? Ja veľmi rada chodím na Gypsy Fest, pretože vždy tu zažijem tak úžasný koncert, tak výnimočné chvíle, že to ako keby som si nemusela kupovať vstupenky na koncert a zažila skvelých interpretov, spevákov. Ja si pamätám ročníky, keď tu bol ten maďarský spevák fantastický, z Francúzska úžasný muzikanti, takže ja hovorím vždy, že moja práca nie je práca, že je to veľké požehnanie a som za to vďačná a okrem toho, čo sa týka nejakej podpory Rómov alebo rómskej kultúry, vždy keď môžem, veľmi rada pomôžem. Študovala som sociálnu prácu, mám blízko k tejto problematike, bola som v mnohých rómskych osadách. Myslím si, že naozaj Rómov netreba hádzať do jedného vreca, že treba ukazovať to pozitívne, čo v Rómoch je, a tento festival je vlastne na to určený, aby sme ukázali, v čom sú dobrí, v čom sa im darí a podporili ich v tom. Cada mera va Sochame chaquera Chandro rovi penchiva Super chame chana Pyšná na to, že Romka jsem, že mě rodiče krásně vychovali a myslím si, že je to krásný být Romkou a být na to pyšná. Na festivále bylo veľa Romů, kteří rozprávali po romsky. Ako je to s vašou romčinou? Tak já rozumím, ale málo mluvím. Tím, že já mám maminku Češku, taťka je Romák, tak je to takový, že spíš mluvíme doma česky, ale u babičky a u dědy tam se mluví jenom romsky. No a já teda spíš rozumím, než mluvím. A prečo? Nevím, asi tím, že jsem možná byla více jako s tou českou komunitou od malička a úplně mě to jakoby nechytlo k tomu, abych mluvila. Ale je to nádherný jazyk a musím říct, že i mě docela mrzí, že ho neovládám tak, jak bych si představovala. Mali jste někdy problém s tím, že jste Romka? Někdy předtím, keď jste ještě neboli známa? Ne,
Ne, děkuju Pánu Bohu za to, že jsem měla kolem sebe vždycky lidi, kteří mě nikdy za to nějak neodsuzovali a naopak byli strašně rádi, že poznali Romku, která je slušná a funguje. A já si myslím, že takových je víc. Co byste možná odkazali Romům, kteří mají takéto problémy? No držte se, rozhodně se nenechte a makejte na tom, abyste byli vzdělaní, úspěšní a slušní, to je nejdůležitější. Co jsem slíbil, kolikrát jsem vyčítal se cestu mou, cestu mou. Já jsem byla úplně překvapená z toho, že to je prostě tak vo velkom. Tento rok jsem prvýkrát, takže jsem velmi ráda, že jsem dostala pozvanie. Veľmi pekne ďakujem Honzovi aj za tú celkovú organizáciu, aj za program, naozaj pestri, ľudia chodili, fakt akože super, ja som veľmi spokojná, som hlavne rada, že ma pozvali teda. Tá atmosféra je iná ako na ostatných festivaloch. Viac temperamentná, viac energie hlavne. Úžasný ako vždy, sme tu každý rok, tešíme sa. Veľmi sa mi to páči, úžasná, je to živé, fantastická. Nezměníš mě, ty to víš, nic neříkáš, neříkáš. Nejsme to ty a já, vždyť už víš, takhle dál nejde žít. Nejsme to ty a já, zlome mnou duši, mol nejde skrýt. Zítra probouzíš se sama, naši věru jsem sama, nejsme to ty. Nejsme to ty, nejsem to já, nejsme to my, nejsme to my, nejsme to my. Je podle vás důležité, aby se takto profesionálně prezentovala romská kultura? Určitě ano, podle mě ano. Akože viacerí ľudia donedávna ani nevedeli, že ja som príklad, že polovičná. A lebo tým, že ja som biela po mame, tak ľudia akože, že Mirgová, dobre, mysleli si, ale nedávno som dokonca tiež dala taký jeden rozhovor, kde som povedala, že však som, veď už 10-11 rokov som na scéne, tak hovorím, že ľudia ma tak berú proste, ja som si myslela, že to všetci vedia, nevedia, vidíš to. Som rada za toto, že áno, že sa aj dejú vlastne takéto kultúrne podujatia a hlavne aj pre takúto komunitu, pretože to sú tiež ľudia. Ako ste už aj sami povedali, ste polovičná Romka. Vnímate nejako to svoje romstvo? Samozrejme, že áno, ja mám taký temperament, že to je to, tak ja hlavne to aj ako dávam koncerty, aj celkovo, to sa viacerí ľudia čudujú, že ako je to možné, že proste dávam takú show a že to není len o speve, že vlastne len stojíš a spievaš, že proste dávam show, ľudí vyburcujem, že proste mám v sebe ten temperament, že to je práve to, že vlastne za to vďačím Ocinovi. A tu celkovo vlastne, keď máme oslavy, príklad, ja to milujem, proste ja milujem rodinné oslavy z tatinovej strany, pretože to je zábava do rána a ja to proste mám strašne rada. Aj romské pesničky mám rada veľmi, aj si ich veľmi rada zaspievam. Fakt, akože som hrdá na to, že som polovičná Romka. Našu dôveru si sklamal. Poďme s náma ruky! Zítra probouzíš sa sama. Našu dôveru si sklamal. Nejsme to ty a ja. Vždyť už víš, takhle dál nejde žít. Nejsme to ty a já. Zlomenou
Už to nejsme my. Probudí se sama. Už to nejsme my. Nejsme to ty. Ty naše pole starco i nadi. Ty kaladure der nadi kafe pade. Ja plusím a plusím bouchám. Ztrácím se a svou touhu poslouchám. Živava a kanameča živa. Jedním z mých opravdu nejlepších přátel je Jan Bendík a Monika Bagárová, což vlastně mají romské kořeny, tak mám vztah úplně normální, v pohodě. Určitě nejsem, já nevím, rasista nebo něco takového, ba naopak, strašně si cením romských muzikantů, protože mám pocit, že v sobě mají takovou tu živočišnost a jsou to opravdu jedni z nejlepších muzikantů i vlastně zpěváků, jako co se vůbec jako u nás třeba v Česku jako týče, takže ten vztah je určitě kladný a proto jsme vlastně išli do té spolupráce s Honzikem a máme dva česko-romské duety, které dohromady mají přes třeba 12 milionů zhlédnutí na YouTube a myslím si, že i ti lidi to vzali a proto jsem ráda, že to vůbec vzniklo a že jsme to mohli představit i tady. Ako ste aj sama povedali, váš najlepší kamarád je Janko Bendík, ktorý je Róm. Nerieši to vaše najbližšie okolie fakt, že sa kamarátite s Rómom? Ja si myslím, že vůbec, akorát prostě existuje taková ta škatulka, že máte pocit, že všechny prostě házíte do jednoho pytle, ale myslím si, že to je jedno, jestli člověk je Róm, nebo já nevím, Běloch, nebo Černoch, nebo prostě někdo z Afghánistánu. Každý je individuální, každý je sám za sebe a myslím si, že je dobré dělat mezi tím rozdíly, protože opravdu každý člověk je jiný. A jenom to, že někdo je Róm, tak přece neznamená, že se s ním nebudu už jenom z toho principu bavit, takže proto se s nima kamarádím, protože jsou mi srdci, i té muzice jsou mi blízko a určitě to nevnímám jako něco, co no, tak se žrom, tak prostě ne, to vůbec. Na.
Konvičková! Imar Akanak predal Tumendekeras o interesantné reportáža. O Romano magazínos Sam Kere, Hino Kade predal Tumendes ako štvartkos pre dvojka. Ačen devleha.